Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou S, plný kruh a pokračujeme druhým cvičením. Prosím, přečtěte mi zadání. Ano. Přečti sloupce. Takže si vemte záložky nebo bílé pastelky a budeme číst společně jednotlivé sloupce. Tak se pustíme do prvního. S. S. Ano, motýl S přiletěl na kytičku E. Jdeme dál. Pozor, mění se nám kytička. S. Se, dlouze, fajn. Třetí sloupeček s, sa. Ano, zase se nám změnila kytička. Čtvrtý. S, sa. Dlouhé a. V pátém sloupečku pozor. Kytička je stejná, mění se nám motýl. Tak, aby jsme ho dali ten správný do pusy. Ano? Čteme sa ma Obdobně to je i v posledním sloupečku. Čteme. le se Děkuji, nyní jsme si nacvičili druhé cvičení, takže přerušte video a přečtěte celé cvičení samostatně. Vraťte se, budeme ještě procvičovat pomocí interaktivního cvičení. Děkuji, šlo vám to. Tak teď se podíváme do toho interaktivního cvičení. Čtěte a já budu po vás pro kontrolu opakovat. S. 스세스사스사사 Ma. Le. Se. S. Se. Tak to by stačilo. Děkuji. Tak máme probrané druhé cvičení. Prosím, ještě jednou někomu přečíst. Dejte se do práce.